Ahoj, ahoj, já vás vítám u nového videa. Celý rozčepířenej, to tak máte, když máte celý den na hlavě čepku. Dnešní video začneme trošku z budoucnosti. Jak vidíte, auto máme nachystaný, naložený na vleku. Tady si pro jistotu bereme nějaké věci sebou, radši víc než míň. Člověk nikdy neví, nějaký relátko, palivo a tak dál a tak dál. Auto je naložený, přikurtovaný, nachystaný. A zítra vyrážíme konečně na brzdu. Jedeme opět za Karlem Bourou dodělat, co jsme minule začali, než nám odešlo turbo. Držte nám palce, ať se nám tentokrát zadaří to dodělat. A ještě vám sem teďka hodím nějaký drobnosti, nějaký videjka, co jsem natočil předtím, než jsme auto naložili na vlek, nějaký drobný práce. Takže to vám sem teďka hodím. Tak jak jsme si říkali o tom problému s tím tavením té hrany ventilového víka, tak jsem si udělal tady takovýhle kryt. Pěkně takhle kryje nám tu hranu. Takže teď si ho ještě hodíme na auto a doufám, že to bude fungovat. Tady už jsem si začal sundávat šroubky. Je to chytlý pod šroubkama, co drží ventilový víko. Takže neměl by být problém to tam uchytit. Tak, kryt je hozený na motoru. Osvítíme. Ono to moc nejde vidět. Vlastně tady. Ale je tam. Šlo to tam dát krásně. I takhle, jak to je všecko nastrojený, nemuselo se nic sundávat. Což je úplně ideální stav. Takže jsem rád, že to takhle vyšlo krásně. Tak jsem zpátky, máme po brzdě, máme odladěno. Po cestě jsem toho moc nenatáčel, jelikož nám docela nepříjemně sypalo, tak jsme se spíš soustředili na to, aby jsme to nikde nezahodili a dobře jsme dojeli. Tak auto máme zpátky na dílně. Máme odladěný, jak jste viděli, nějaký záběry z brzdy. Teď vám sem hodím graf, co se nám tam povedlo vykouzlit. Máme odladěno na 1 bar, myslím si, že při těchto číslech to bohatě stačí. Nový turbo šlo poznat, že v autě. V začátku jsme měli problémy s tím, že je přefukovalo, že to nešlo uregulovat. Byl tam problém s Westgatem malej. Na místě jsme to rozebrali a vyřešili. Tímhle bych chtěl poděkovat Karlovi, že se mnou měl tu trpělivost tam. Takže se to vrátilo do auta, už to krásně pak regulovalo na 1 bar. Takže výsledek jste viděli sami, myslím si, že za mě hodně dobrý, líbí se mi i průběh motoru, výkon, kroutící moment celkově. S chlazením taky nebyl problém, auto se nám nepřehřívalo, nic, všecko fungovalo jak má. Jako celek z toho mám docela radost. Jediný co, tak trošičku, když jsme chtěli nastavit ALSO, tak jsem podcenil úchyt lanka,
elektromotorku tam vzadu, tak se nám vytrhlo asi po 10. cyklu lanko. Tímto bych se s váma rozloučil u tohohle kratšího videjka. Už tady mám seznam nějakých věcí, které ještě na autě musím dodělat, už to jsou víceméně drobnosti. Venku máme teďka pěkně asypaný sníh všude, takže stejně se jezdit nedá, tak ten čas aspoň využiju k tomu, abych dodělal tady ty drobnosti. Tak se s váma loučím, komu se tohle líbí, dávejte like, dávejte odběr, sledujte Instagram. Mějte se, čau.